Vypadá to fakt dobře. Fakt to hezky osvítilo. No já jsem tady teď dole u toho. U čeho? Před tím vchodem. No u těch schodů nahoru. Já tady vidím mrtvého Surva. Někdo ho chudáka utratil, nějaký Číňan. Běžíš po hlavní nebo? Běžím po kolejích. Co máš, frajere, u sebe? Všechno ruinat, všechno v píči. To jdi do prdele. Pích. Ale ti mám pocit, ty vole, že ta benzínka je dole, ne, ty vole? No teď jo, k benzínce jsem říkal. A kam ty běžíš, někam nahoru, k Brezinu nebo co? No. No tak ty vole, to běžíš na druhou stranu. Kurva. Takže střích a jenom znovu. Klapka, kamera. Piča. Kohis po 69. debil. Jde tady do toho zeleného hauzu se kouknout. Jasně. No, tamhle seš. Jo. Bezva. Že tě jednu kladivem přes hlavu. Čo, mačkej tu je v jedničku, debile. Jo, taky si myslím. Ha, kávole. Geronimo. Takže tady jsi se nekoukal do těch baráků, jo? Ne, to jsem nebyl. To na ní nemá cenu pořádně se dívat, tady jsou samý sračky vždycky. Takže běžíme rovnou pryč, jo? Asi jo. Jako já jsem se nažral, teď jsem, sice mi to píše, co mi to píše, Tirsty. Zas nevím, co to znamená, ale to chystím. Žíznivý. No, to je v pohodě. Okej. Okay. Stejně chcípnem. Já se chci. Vole. No tamhle vlevo je nějaký bobík. Levo? Levo, nebo to je zomba? Bobík. To je zase ten bobík, ne? To je bobík. To je zase ten negr, který jsem potkal. Ej. Go away, bitch. Co, vole? Chceš přetáhnout kladivem přes hlavu? Jedině bude srát, tak ho přetáhnu sekeru. A kam jdi? Ty prý s náma může jít, řekni mu v Arbach Mafraj. Říti. Hele, koukej, já se z něj udělal srandu. Ale našel jsem pistoli, jo? Tak koukej. Hele, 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 hele. Kde? Těžko říct, kde je ten parchant. Go away, nigga! Co je to? Kde jsi? Já tady kousek. Ty pičo! Ty si děláš prdě, já ho měl světlit si ten kreter, já se lek, ty vole. To je zvrt. Hele, on chce fajtit, jdem po něm, pojď. Wanna fight? Počkej, ať se nevrnám, ty vole. Ty pičo. Já jsem někoho jebl, nevím koho. Takže to já tam... mu mě jebel, by dal dobře bídu, ten kreter. Uhni. Zjeb ho, já jsem se ubázat. Jako tam seká. Vidíš, vůbec nic neděláš, ty vole. Naporcuj ho, sníme ho. Pozor, pozor, Kois. Jak se porcuje? Počkej, pozor. Pozor. Tak, co má hezkýho u sebe? Ber to, co má poutar. Vem si ten bagel, jestli chceš. Jo, ale ten damage, no tak jako. Já tě můžu, ne, můžu pečnout, já nemám moc čím pečnout. Borlapsak. Mám sekerku měl. Jako to se v pohodě, ba to je jenom damage. Jo, t-shirt. Udělám z ní ragy.
Nechápu, že to prostě jebalo, že to nejebalo. Výborně. Jdeme. Ukázal bych ti palec nahoru, ale... Jdem do neznáma. Bych musel vědět, jak. Jako mě vystřelil tu fléru, hajzl, ty je černej. Hej, tohle miluju úplně, to chození do toho kopce, jaká pičovina. Tak já mám dělat teda z frameu? Pořádně nebo ne, vole. To máš určitě kvůli mě, kvůli tomu mému kulíškovi. Co mám na hlavě, když se vidíš to? Vidíš tu zmijavku? Jo, super. Takový frajer, vole. Bohušu. A no, dobrý. Paštíka. V pohodě. Pojď sem. Hej, jsme z něho mohli dát paštíku. Paštíku. No, teď už to dá líp. Příští dáme z něho paštíku. Jo. Mě to udělali ty mraky totiž. Kamo, měl jsem 19 frameů, když jsem měl mraky na velmi vysoké, mraky jsem vypnul prdele, já mám 60 frameů. Takže počkej, mraky mám vypnout do hajzlu, jo? No úplně, ne, potřebuješ, až stíny jsem se dal taky do píči, to je lepší. Ježíš. Je to shit. Pičo, rybník jako prase, vole, a ty na milimetru musíš najít, vole, debilní pozici drink. Mhm. Já jsem stav zase. Hej, to je... Jo, to je rozbitá, pohodě. Jak říkám. I'm going to vomit. Budeš blade, vole, za chvilku. V pohodě. Ty vybleješ, vole. Nedělej. Ty mě to nejde. Už říkám. Už to zvrací, kámo. Ježiš, když jsi nedělej, ty si, proč to děláš? V pohodě. Opláchni si držku, děvko. No, kam teď? Ach jo. Pojď za mnou do ty dědiny. Jsem úplně soaket. No jo, no. Takže asi mokrý nebo něco? Jo, úplně promočený. Ale tak. Mě zajímá, jako, to je fakt zajímavý. Ty jsi hladový, ale jsi předspaný. To je prostě fakt logic, ale. Byl jsi někdy hladový a předspaný? Co ti to mám říct? Bohemka. Daisy? Mám krásnou bundu modrou. To až ji vidíš, tak si ustřikneš okolo. Mám tady pro tebe červenou, jestli chceš, že můžu ti ji spravit. OK, tak jo. Jsem pro. Tak tady tu červenou, co máš? Tady v zeleném jsem baráčku. Jo. Tady no. Tak tady hned. Vlez vpravo, ne, to není ona. Když vejdeš do té místnosti, tak hned vpravo. Měla by být už pečnutá. Jo, skej. Wow. Ne, ne. Čum, co mám? Počkej, jo. Vydrž, jen si vezmu vazy. Tak, do kterého jsi běžel? Já, prosím, jde tady zkoumám, proto nějaký tady, za tebou jsem, tady do tady, do to dobře, zelený. Dobře. Ok, tak já vlítnu na poštu. Pošlu dopis. Pěknou poštu. Pošlu všechny pošťáky do prdele. No, pojď si sem pro tu bundu, pak do té policejní. Už jdu. Ty děláš srandu, ne? Ty kráso... Hej, co to je? Běžím, Blazy. Počkej, čum. Čum, co jsem našel? Už jdu ven. Počkej, co to je? Trubka, zasraná trubka. Koukej. I s ručkou, pěkně. Chceš ju? Tak si vzal to SKS, co tam je. Klidně. Jo, kde ti teď požiš na zem. Tam je tady ještě tak normální pumpa. A tak dobrá. To je asi tak podle tebe, co si jenáš. Jo, už je tady. Ha! Ty ale hustý, to se nevěděl, že tady přijde. A ještě pojď sem. A je tady ta policejní bunda. Jako ta taková ta modře maskovaná. Jo. Ta tigrovaná, tak kdyby si chtěl. A je pristín. Ve kterém seš patře? Prvním, úplně dole. Nebo přízemí. Tak ty vole, v prvním a už v prvním. V prvním úplně dole. A vyjde. Jo, tohle. Oreo. Tohle hodíme do řeči.
To je celkem halus. Ta sice nebude moc přesná, ale... Tak si můžeš vzít tu normální pumpu, co tam je. Ne, to je jedno, to nevadí. Takže nahoře nic není, jo, teda. Ne. Nemusím tam chodit. To ještě jako jenom najít broky. Jo, hele, tady jdeš takto. Jau. Studna, tak asi doplním tu vodu. Okej. Okay. Chci vidět ten hack? Co hack? Tajemství lidského leta, kámo. Ne. Lol, to vím, co si dělal loni v létě. Je tam něco zajímavého? Ne. Nothing, tak běžíme se zpátky. Ačkej, tady nějaký šátek. Jo, ten na hlavu, ten budeš vidět akorát. Proč to nejde dát na rypák, ty vole? Nevím. Počkej, ty jsem z toho něco udělal. Dragy, dobře tak. Kde to udělat, kámo? Musíš ho rozvázat? Jo. Mhm. Co za barákem? To. Já už spíšim po ty hlavně. Jo, viděl jsem tě. Počkej, tě doběhnu. Myslím, že teď jsem na tom úplně správně. Mhm. Tak to jde, no. Tak jo. Tak jsme bohenku podcenili. Jop. Tak už jsme zabili dneska jednu negrini, tak. To ve třesku se cestovalo líp? No to jo, 5 minut a byli bychom tam. Polány, ne? Jsme říkali. Jo, ze spodu vyběhneme. Cítím se úplně plný, až kručí mi přiše. Piču. Teď mi to řve, že mám, že jsem, I feel really full. Tak mi pole prdel. Já vběhnu do toho zeleného nahoře. A jsme v Polani, kámo. Třeba nějaká akce. Mohla by. Mám pro tebe dárek. Okej. Okay. Tady je, ty vole, no. Co? Černý prší plášť, kamaráde. Ber to. Tak. Je to, to může to dohájit. Blaze, něco pro tebe mám. To. Uvidíš, až se setkáme. Pro tebe mám dárek do prdele, ale teď jsem si otevřel plchovku a mi zmizelo. Jo, to je normální. Jo, ona je dole. Takže si plchovku a ona se propadne patrem dolů. Takže. Teď vybíhám před obchod. Za tebou. Jo, víš, co mám na ruce? Peace, alové. Tak počkej. V tom případě počkej. Počkej, ty jsi ho vzal taky. Já ho mám už z čtyřiška, kámo. Peace, alové. Vlastně pro mě za překvapení. Cože? Jo, se to otevřelo. Aha. Tak počkej, ti nám... No, teď do toho jebni. Ty. A pojď tu. Ta da di da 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 da. A za mě, kámo. Oje. Oh, yeah. Bratři, ve zbrani. Sypiš, tak. Brother in arms. Chceš plechovku petlahev s vodou? Já nemám místo, protože bych se zbavil sekery. Ne, tak dobrý, tak jdeme. Hele, před náma zomba, můžu zkusit to longhorna. Zkus. Ukaž co, počkej, aha ty vole, já jsem myslel, že myslíš nějakého vlevo. Aha, běž na tebe. To je kretén. Sejmi ho zrovna. Počkej, je? Tam je to moje to nějak jedno. Vidíš ho? Jo. Už běží. Dobrá. Tak, co i parchanti, jaký problém? Nebojíme se toho. Jaký problém?
Taký problém. Máme řešení. Jo. Říká se tomu 762 ráže. Ten Longhorn je dobrý, ale ty jo. Šikovná věc. To jo, no. To je dobré. Počkej, ty jsi měl ty náboje, ještě máš ještě furt? Jo, furt. Dá bys mě. Jasně, tady hned na zemi. Tak, dobrý. Kam jsi to vyhodil? Na zem. Tam, no, kousek. Kousek. Kosocka. Zbytky, vole. Tak si řekni, já ti dám něco. Ne, v pohodě. Že jsem sběratel všeho, kámo. Jo, to já taky, protože už mám plný bagel, že jo. No ani nemluv. Bych zase ho potřeboval vagon. Ten černý najít, ty vole. Co mám já? Nebo kdyby aspoň prostě šlo tím debilním sprayem prostě udělat fleky na to, ne, víš co? Mhm. Tak mi říkej, já tady s tím jako s tou žlutou bundou. Že mi uděláš fotku s tou bouchačkou. Ty kůř. Nic nevidím. Co tě mám? Tady. Týr. Mám tě. Chceš taky foto? Počkej, já si to dám takhle, já si dřepnu. Počkej, já bych se koukal na tebe, ale. No tak se stejně to neudíš. Stejně čím už úplně do hajzlu, ale teď koukni na mě, nahoru jakoby, nahoru ještě. No to nejde víc. Dobrý, stačí, mám. Jestli se nás někdo dívá, jak si musí říkat, co to kurva je, tyhle. Banda teploušů. Tak jo, takže běžíme do toho. Vylutujeme to a co tady bude, to zabijem. Jo, přesně. A zabijem i to, co tady nebude. Mhm. Jo. Že to jsi ty? Tady někdo pobík, vole, tady. Jsem v patře. Hello, man. Kde je? Pičo. Kde je? Řekni patro, Blazy. Ne, je venku. Yes, I'm friendly. Put it gun down, man. A tamhle další, vole. Watch out, behind you, man. There is a guy. Nechci se stanout do police stationy? Blazy. Mluvíš česky? Dívej, to se mi nezdá, kámo, on je s ním. Tak můžeš se stáhnout do police stationy? Přesně tam. Pojď do police stationy a zabij ho. Já jsem v police stationy, přímo furt, na schodech. Pičo, ty vole, what the fuck, kolik vás tady kurva je? Vy jste spolu, jo? Pachary, do police stationy. Hlavním vchodem nebo bokem? Hlavním vchodem. Dobrá. A nezabili mě ještě. Hele, nemám bodlak saky. Žrádlo všechno, ale bodlak saky ne. Tam ten byl s váma, ten třetí, co byl tady dole, nebo nebyl? Blazy, mám střílet? Počkej, oni jsou venku, já jsem teď s nima, jdeme směrem k dolu, k dědině. Takže dovnitř nejde nikdo? Ne, dovnitř nejde nikdo. Vidíš ho, vidíte ho? Se teď pojdem, hezky, ty vole, pěkná. Ty ve dostali bobíka teď, kámo. Kolik jich teda je? No dva. Ty vole, dobře ho dal, ale toho frajera tam toho. Na jednu ránu. Tak já nevím, jako, oni mě nezastřeli, tak jako zase to bude sviňárné zastřelení, když oni to, že jo. On mi přišel dozad, kámo, on mě mohl zprcout, já se ho lék úplně, on mi přišel dozad, já jsem si ho nevšim. OK, pánové, já vás asi nechám. Jo, tak si mějte zatím. Čau. Kam teda jdou? No, oni jsou teď dole. Já jsem furt v té police station, víš? No, dobrý, tak nic na to. Ty vole. Puh.
Zle jsem se lek, no nic, mizíme tady odtaď, ty vole, ještě tak potkáme znova a oni se budou myslet, že to. Pojď, mizíme pryč, nahoru na sobor, mizíme. Dobrá, jsem venku, kde seš? Jo, já jsem za tebou přímo. Ah, jdeme, vole, že tu nevběhl, já jsem mířil na ty schody pěkně. Jo, oběhnul jako, že já jsem vlastně před dveřma, víš? Jo, jo. Běhnul na ty schody a to, ale... Tam byl frér, ten třetí, tam utíkal do lesa, jednu neminul a tu druhou mu dal hned asi na šišku, nebo já nevím, prostě bobík spadnul a klouzal se dolů. Ty vole. Jako pěknou mušku měl, no. To musí uznat. Ale ti říkám, já jsem ho potkal a on opět, pojď zabijem ho, tak mi to bylo jasný, nebo jsem se bál, že je s ním a bude mi tak chtít nalákat k němu, víš co. Jak no a pak se za najednou slyším, zdar nebo něco a on se otočil a tam další bobík, tyjo. Jinak tak, kdybych chtěli, tak tě zprašili, viď? Jo, jinak tahle brokáda na 4 rány. Jo? A tak ty pojistně, to bys si z něj udělal papír, no. No to jo. Když se roztřískal. Se rozprc, tyjo. Nevěřím nikomu, co není mám? Kámoš, za tebou. Jo, jo no, nevěřím nikomu. Rozumíš, co není se mnou, tak je prostě proti mě hotovo. Hercena se rozbušila, ale prst byl v klidu. Jo, a tak kdyby tam přišli, tak to je zpracíš. Oni by jasně, aby se mě ptali, jestli jsem sám, viď? Tak přece nebudu říkat, jo, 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 jsem s kámošem v polistečně. Má brokovice, čeká na vás. Teďkom, ty vole. Všichni jste mrtví zmrdi. Byli full gíři oba, no. No, tam ten kdybychom jim rozčesali hlavy, to jsme se mohli napakovat. Ty vole, tak chceš se otočit tady do nich jako nebo co? Teď už to nemá cenu, protože máme jakoby na, já mám buchačku na krátko. Za dnešek jsme toho uběhli dost, ale. No, tak to víš. Jsme vytrénovaní zmrdi. No, teďkom tady borci na kopci, vole, tak jsme jasný. To jo, ne, to neutečem. To ani hovno. Ani kličkovat nemá smysl, protože on pak počká, až budeš v tom úhlu a... I když, no, v tom GZ-ku je to takové, že to jak kličko, že to je spíš takové trhané, víš co? Takže trefit tu postavu za toho běhu, to není úplně... Jo, už ty se mi prostě, ty běžíš 10 metrů do mě a taky mi trochu posekáváš, no, takže... Taky, no. Takže na tu dálku to bude ještě horší. Jo, počkej, až tam přijdem, no. Přesně. I tady jsme všichni poscípali, když jsme hráli, tak man, gas, taká to. Aha. Nevím, jestli takovou jsme vlastně přežili, ale jako jinak pan Toča takhle, myslím, co hrajete, všichni chcípli. Nás bylo 5 proti 2 a zabili nás, zabili 3 prostě od nás a my jsme zhruba jednoho, vole. Počkej, to jsem myslím viděl to video. Nevím, jestli to bylo video, ty jo. Jo, myslím, že jo, že něco jsem viděl. Tady u soboru to bylo. Že jste pochcípali tak nějak skoro všichni, no a... Takže halus, no. Jako tvoje videa jsem viděl všechna. To je fanda. To si píš. Dobré, tak koukneme dálky. Hoď tam oko. Tak zmrdí, dostanete pokouřit. Dobrý, jdeme. A dole se teleportuje prase. A nebo ne, to je Flash. Co? Flash? No ten... Queenie, Flash. Saver of the universe. Ne, myslím Flash je ten rychlej Flash. Měli tě? Ne, počkej. Ty zpíváš Queenie, to bylo Flash Gordon. Jo, jasný, to bylo v té době, ne? To je Flash Gordon. Jo, jo. Budete dvojka, ty, to je taky dobrá píčovina. No, takže kdyby byly, tak jak prostě jsou mobilní crashky, takže po restartu úplně po každé jinde, tak to samé by bylo i třeba s tou základnou. A hned by to bylo veselější, víš co? Veselější. No, no. Tak jsem zvědavý, prostě... kdy konečně přidají tyhle tu letřesku s tím tím. Udal jsem peči, ne snad? No. By tam mohly ty grupy jezdit.
Když tak pojede V3 eskapela na Negru, tak budou chtít vystoupit a všechny pochropíš, viď? A nebo by mohli přidat nějaký MGčko, třeba M60 nebo N249, nebo co já vím. Jo no. Zomba. To všechno americký zbraně, já nevím, co jsi si měl za to. Vždycky, co jsi chtěl. My jsme hráli Escape. PKPčko. Jo, PKPčko. Respektive tam bylo PKčko bez optiky a mám radši PKP. Tam je ta optika ruská. Mm-hmm. To je dobrá, no. To je, s tím jsem vlastně lovil na tom, v těch Mitrovicích. Jo, jo. To byly časy, ty vole. Nic neprošlo. To ne. V3S jde tam, ne? Jo, jo, svině. Se přerusuju. Jde jo, po hlavní vidím. Pryč. Třeba pojede. Ne, já si to nevšiml. Pojede do hajzlu. Já ji dělaj. Protože ona jela nahoře, já si myslím, že ona by mohla jet, že nahoře tam bude cesta, ne? Mezi těmi poli nebude tady? To no, nevím. Mezi těmi lesy. Nevím, já doufám, že... Když tak nebuď moc u mě, nechoď ke mně. Jo, já budu lítat tady právě. Jak je to křivý. Jenom škoda, že nemám dalekohled nebo něco, ty vole. Pilotka. No to je velký knédl. Mhm. Nic no. Tak běžíme veresník. Okej. Jo, tak jasný, pohoda, chill, doutník, hezky, já jsem to takový slibil, že přivezu doutník, tak ho tady mám v lednici už asi ty 2 roky, jo. Vám, že tam bude nějaký sniper na kopci, že mi takovou smáhne hovado. Uh-huh. Ještě jak já jsem vždycky žlutej, tak jsem jak pěs na oko. Se dívím, že ta vetřeska nejela tady, ty vole. Jo, no, zčeknou třeba, co? Minule tady ten, s těma idioty, ale jsme se tady naháněli, že jo, vlastně včera. Jo, jo. To předevčírem, předevčírem. Mm-hmm. Pár dní zpátky, no. Tady to bylo, jsme kolem a oni, vy jste vlastně jeli skrz ty kasárla. Já no, jsem to objel. No, já to objel dole, já jsem to chtěl objet. Mě chyběl kousek, ty vole, v tom, kdyby ta nebo ten debilní strom, tak to jelo na Peru. Hm. Jo no, ale vždycky, když se to tady napral já, tak jsem vydletěl já, ty jo, to jsem udělal. Jo no. To vždycky hodil kotrmelec ve vzduchu a... Kdyby si tohle udělal pár mě tři, tak jo. Už vybouchneš. Mhm. Na tom kopci z téhle strany nikdo nebyl, protože už bychom byli mrtví. Jo no, nebo čekaj, jestli jdeme nahoru. A nebo je totálně slepý. Ale spíš bych řekl, že tam asi nikdo nebude na kopci. Spojené z této strany. No každopádně budeme radši počítat s tím, že tam někdo je, takže... Já si vezmu brokovnici do ruky. Doufám, že to dám. Nevím, já jsem tady ani nebyl. Já jsem tady vlastně byl pouze v tvém videu. Když to tak vezmu. Jakože jsem se díval, jak si hrál se s takoušem. No, pro mě to tady trošku upravili. No vidíš, a my je tak hejtíme, ty vole, chudáky. Chudáky jo, bohemáky. No. Chudáci bohemáci. Já nic a, nevidím tady teda. A my jenom hejty. Hejty. Jako tady nikdo není. Takže ráš? Asi jsem jo. Tam obal. Serem na to. Asi jo, jdem. Budek čistý. Jdu nahoru. Běhám tady. Ty hoříšek, hoříšek taky. Dobrá. Je tady ten velký červený bágo. Pěkně vestu jsem našel, ty vole. Taktickou vestu. Taktickou, jo? A našel jsem tady SKS-ko. Já bych potřeba spíš náboj do toho, sakra. A ty jsi v těch levých nebo v těch pravých? Ne, u BBPčka jsem to našel. Jaha. Kterou tě kasáren už, jo? Dobře.
Počkej, to jsou jedny kasárny, tady jdou těch druhej. Počkej, jak jdou těch posledních ještě? Poslední vpravo, vlevo? Vpravo. Tak já beru ty vlevo. No tam nic není. Aha, dobrá. Nějaký boty konečně, no. Bez... Jaj, tak to vyměň. No. Ale fakt jeden by řekl, že to ve třísko pojedou sem, ty vole. Jo, no. Tak já možná, že to chcípnu. Jako kdyby to někdo žral, ty vole. Nevím, buď třeba jenom projeli kolem, nebo... Těžko říct, ale nevidím. Asi. Pološi to obrázek, jaký ty ten obrázek pošlu na to, jo? Na Facebook. OK. Na furt? Jo. Možná, že slyším v dálce. Já si budu umejte se. A dá brnou renderová videa, to je dobrý nápad. Ty vole, on dá renderová, když tady chcípnu zrovna. No nechcípneš. Chcípnu. Chcípnu. Jsou tu, kámo. Tak? Kasárna. Mhm. Prdele, jest to si napojit zpátky. Do piči blazy. Natáčíš to? Jo, natáčím to. Nevím, kde je... Nevím, jestli jich je víc nebo sám, ale... Běhám tady okolo toho plotu, víš, vzadu. Tak ho spráš? Počkej, nemám tady díru zrovna, víš, v plotě. Nevíš, na jakou vzdálenost jdou slyšet kroky? Jo, to nevím. Ale jako já jsem tamto frajera sešel, no neslyšel vlastně vůbec, až bylo pro mě a to je jako celkem zesílený. No dívej se, nabito mám, 4 rány, teď je v kasárnách vpravo. Ty je v kasárnách vlevo. Tak počkej, ale spraž ho, jako jestli až když si k těm kasarům až vyjde. Počkej, nevím, jestli mě viděl nebo ne, ty vole, teďka on do piči. Uf, jsem to posral, jsem měl vběhnout tam, ty vole, přímo ke vchodu, víš co. Ty viděl? Ne, zatím ne. Běží pryč, dozadu. Ty nej nevidíš? Teď mi zmizel za rohem, mezi kasárnama.
Jo, vidím ho u maskáčového baráku. Dobrý, pojím se tam, pojím se tam. Dobře. Běží k hlavnímu vchodu. Doufám, že nemám bobíka, ty vole, na tom kopci, jak jsem v hajzlu. On mě musí vědět, protože je u plotu. U mého plotu je. Kde? Já jsem u toho PVPčka. U jaký strany? U jakého plotu? Hlavní plot. V rohu. On mě musí vidět 3D pohledem teďka, ten skurvý syn. U hlavního plotu, jo? Jo! Tam, co jsme přišli, ten plot, modrej. Jo, vidím tu V3. Střelba? Jsi ty? Střílil já, to jsem střílil já. A dole? Ne, ne, ne. Běží pryč do hajzlu, rychle nabít to kurva. Běžel ke kamo, buildingu. Kamo, jemu za to V3. Dobře. Jednou jsem ho trefil, ale asi nekrvací skurvy syn. Já jsem u hlavního vchodu u rohu, jo? Takže podle všeho asi byl sám teda v tom případě. Cože? Že v tom případě byl asi sám. To jsem já, jo? Jo, vidím, vidím. Jo, vidím, jsem já, tady je blbou. Tak zalez, tady. Jsou dva. Zavřeli vrata. Zalez, rychle se takhle teda. Dobře, dělej, pojď, zalez ke mně. Bacha, vybíhá. Žužu. Pičo, jdeš tam. Jeď. Ty pičo, au. Krvácíš? Nevím, dostal jsem vědět. Rozšlehal ti bundu, kámo. Jelikož nejsi nahý, tak jsem ti dal rychle fotku. Můžem někam zajet za kousek a tam se ovážeš nebo něco. Já nekrvácím. Wow, do piči. Halu. Hej ty vole, jak to jsem ho nesudla z kurvy syna. Do prdele, čekal jsem teda lepší radio tebe konice. Hej, se lebo myslí, že prší plášť. Jo, ne, z kurvy syna. Ale jako prdel ty vole. A teď se mi to seká jako kráva ty vole. Tyhle kluci asi nečekali, co? To asi ne. Bad boys, bad boys. What you gonna do when they come for you? Bad boys. Dobře, byli jsme si pásnou potom. Tak mi musí být dobře na straně. Cítím adrenalin. Ty vole, mám na ruce zaschlé maso, ne? Jak jsem totiž to kupoval tomhle té masu hovězí a vepřové, tak jsem ho, víš, dával do kopu prostě, mixoval jsem to spolu a tak. A jsem si asi špatně umyl ruce a měl jsem na ruce normálně kus uschlého masa. Ty král. Ty vole. Dobrý, pohodě. Jsem žíznivý, někam zajedem, ne, já se napiju potom. Jo. To jsme vychytali. Tak to je dobrý poděl, prej. Chtělo by to V3. Ale jako v klidu, ne, kámo. Čekej, aha, vidím nás oblečené, že nás vysvětím. Do prdele, zrovna se přeblikl ty vole do nahy. Fix. Obleč se, Blazy, no. Rychle. Ne, užití. Kory to vemem, ale... Někam do lesa. Myslím, že dobrý, ne? Já si myslím, že jako akce byla. Co to říkám? Do smrti dobrý. Ty král! Jo, dobrý skok. Partička zoufalců tam zůstala.
Jo, no. Jsme otevřeli úplně současně dveře. Ty krávo, jak jsem na tom. No, dobrý. Zrujnoval mi všechno. Já se napiju. Chceš nějaké jídlo nebo něco? Kromě plechovky teda. Ty vole, no. Ty máš ty náboje do brukovnice, že? Nějaké. Ty vole, ale dal mi. No jako, počkej. Ty jsou pristinový. Dobrá. Ty jsem měl v baglu, já tě tady vyhodím na zem, jo? Díky, díky. Jak je na tom Longhorn? Dobrý, pristinový, jak je na to nápoje, jsou tady pristinový, tak, pristinový. Tak, to si vezmu hned tady. SKS je na tom dobře. Zbalím to. Dám to 5 a 5.